Přeji vám všem krásný den a vítám vás u dalšího videa v pořadí třetího, které jsem se rozhodl natočit a týká se projektu WebTransfer. Jak jistě víte z minulých videí, které jsem natočil, tak já jsem se do tohoto projektu přidal před 3 měsíci a s jediným vkladem $50 jsem dosáhl docela již zajímavého výsledku. Tady vlastně nahoře, když se podíváte, tak vidíte můj současný stav, čili zde vidíte, kolik jsem teda za celkovou dobu vydělal. Je to neuvěřitelných $1771, připomínám z pouhých $50. Tady vidíte v současné době peníze, které si můžu vybrat, v případě znovu reinvestovat. Tady vidíte arbitráž, kterou mám vlastně od WebTransferu. A tady vidíte vlastně celkovou částku, která mi teďka v současné době ve WebTransferu běží. Čili to jsou vlastně ty půjčky, které jsem poskytnul pomocí WebTransferu. Ta arbitráž vlastně ty 3000, to je ten maximum, který můžete získat od WebTransferu, čili je ta částka, kterou oni vám poskytnou, kterou vy můžete také pracovat. Připomínám, že při samotné registraci dostáváte jako bonus poděkování $50 od společnosti WebTransfer, ale já doporučuji při samotném tom začátku investovat ze svého aspoň těch $50, protože pak se vám to rozjede všechno rychleji, než kdybyste pouze začínali bez nějakékoliv investice, tak by vám to šlo déle. A stejně pokud byste se tomu nevěnovali, tak byste ty peníze nevygenerovali. Jinak se opravdu nemusíte o nic starat, vše je automatické, mně se stačí pouze jednou za den, v případě jednou za 2 dny přihlásit, vždycky se podívám, jestli tady mám nějaké peníze k dispozici, reinvestuje, znovu vlastně poskytnu dalším lidem peníze, pokud mají zájem. Tak, pojďme si teda jednoduše ukázat, jak to funguje, čili já už jsem říkal, arbitráž nyní vybrat nemůžu, protože tady to mám již plné, ty $3000, ale v tom případě použiju teda své penízky, čili kliknu si na Trezor. Já osobně doporučuji dávat ty půjčky na 11 dní a na 1,4% úrok. Bylo mi to tak poraděno, neptejte se mě, proč to tak dělám, dělám to prostě proto, že mě to bylo doporučeno takhle vlastně ty půjčky dávat. Nemusí se pak o nic starat, vše běží automaticky. Takže kliknu zde na Lend. Následně se mi tady teda ukáže ta půjčka, můžete si samozřejmě tady dát více než těch $50, ale opět mě bylo doporučeno dávat vždycky po těch $50. Takže dále vybereme počet dní, takže dám těch 11 dní, dám 1,4%, nechám garanci, čili to vám garantuje to, že o ty peníze nepřijdete, pokud by vlastně ten člověk, který si ty peníze od vás půjčí, vám ty peníze nevrátil, tak vám je samozřejmě vrátí samotná společnost WebTransfer, který to máte vlastně tu garanci a oni si teda z toho berou z toho výdělku právě ty $3,47. Takže vy máte čistý zisk za 11 dní $4,24. Čím více těch balíčků máte, po těch 50, tak samozřejmě to je to zajímavější. Tady vidíte vlastně, kolik mě tady běží, tak kolik peněz mě tady běží ty půjčky. A tady ten výdělek za ty 3 měsíce. Takže já to teďka potvrdím. Bylo tam 171, takže vím, že to můžu tu půjčku dát 3x po 50, dám confirm, čili potvrdím, že souhlasím. Teď je to v procesu. A následně teda se mě zobrazí další věc. Že to všechno proběhlo v pořádku a tady si to vlastně neodkliknu dole. Tak to je všechno. Jakmile tu půjčku si někdo vezme, tak se mi ta částka načte sem a mi tady zůstane $23. Tak, další věc. Tady, jak vidíte, je karta Visa, čili výborná zpráva, informace, že předtím, jak vidíte, se peníze posílaly ty výplaty na peněženky, na bankovní účet. Nyní můžete vlastně aktuálně již si vybrat vzhled karty, čili máme tady 4 možnosti, jakou kartu chceme. Tady vidíte hlasování, která karta vede, tak vede tady tahle ta karta, takže to bude ta finální. A co je důležitého, o tuto kartu lze zažádat již od 6. června. Takže peníze budou okamžitě, jakmile budete mít tady v Trezoru, možné převést na tady tuhletu
platební kartu, přes kterou můžete pak vybírat penízky z bankomatů po celém světě. Takže výborná záležitost. Doufám, že všem se to bude líbit, stejně tak jako mě. Jinak na skupině na Facebooku spousta kladných referencí, spousta spokojených lidí, kteří vydělávají, čili pokud se zaregistrujete, můžete se přidat samozřejmě do skupiny, požádat o přidání, vás tam velmi rád přihlásím a můžete vlastně tady čerpat taky velmi zajímavé a poučné informace, jak pomocí WebTransferu velmi jednoduše a zajímavě vydělávat. Jsou tady různé strategie, já se držím teda té strategie, kterou jsem vám ukázal, čili po $50 na 11 dní po 1,4%, toho se držím a je to výborně. Tak, to bylo asi tomuhle videu všechno, jinak podrobnější informace naleznete v těch předcházejících 2 videích, které jsem natočil ohledně WebTransferu. To první video se týká teda samotné registrace, 2 video jsou doplňující důležité informace a také tam budete mít pod tímto videem odkaz na blog, kde to bude vše takhle v kostce uvedeno. Takže já vám moc děkuji za pozornost, budu se na vás těšit do nějakého dalšího videa. WebTransfer opravdu jede bezvadně. Hodně lidí to zaujalo taky z toho důvodu, že zde nemusíte nikoho registrovat, nemusíte zhánět afiliáty lidí, by se pod vás zaregistrovali. Já jsem teda čistě tady tohleto výsledku dosáhnul, tuším, se 4 registracemi pod sebou, protože jsem tento projekt nějakým způsobem někde nešířil, prostě jsem o tom jenom řekl někomu, kdo o tom měl zájem a pochopil teda možnost tady toho jednoduchého výdělku. Tak, to je opravdu všechno, já vám moc děkuji za pozornost, mějte se pěkně a přeji všem krásný, ničím nerušený den. Nashledanou.